Před stolety zemřel Alois Rašín, významný politik a tvůrce hospodářské politiky Nového Československa. Když 5. ledna 1923 ráno vycházel ze svého bytu v Žitné ulici, byl úkladně střelen dozad 19-letým mladíkem. Po týdnech těžkého utrpení zemřel 18. února 1923 v nemocnici v Podolí. Do naší historie vstoupil jako osobnost, jež měla rozhodující podíl na vybudování státu, který se stal ostrovem měnové stability v rozvrácených poměrech tehdejší poválečné Evropy. Když si ho znovu připomínáme, klademe si proto zcela přirozeně otázku, zda pro nás může být Rašín ještě dnes v něčem poučením nebo příkladem, anebo zda je naše situace natolik jiná, že už může být jen námětem zajímavé historické vzpomínky. U málo které významné postavy naší historie se totiž setkali, spojili a navzájem generovali tak vzácné povahové a intelektuální vlastnosti, jako právě u Aloise Šína. Radikální, nekompromisní a poctivá povaha na straně jedné a erudice, vzdělání a koncepčnost v rozhodování na straně druhé. Když byl po vypuknutí první světové války spolu s Kramářem a dalšími odsouzen ve Vídni v červnu 1916 k nejvyššímu trestu, který mu byl po smrti císaře Františka Josefa změněn na desetiletý žalář, využil svého pobytu ve vězení ke studiu politické ekonomie. Rozhodl se dokonce napsat učebnici Národního hospodářství. Využil možností rakouského trestního řádu, podle kterého měl politický vězeň nárok na knihy ke čtení a na papír a tušku. Je to téměř neuvěřitelné, ale pro Rašínovou houževnatost, pevnost a cílevědomost charakteristické. Známe z literatury případy, kdy ve vězení vznikaly básně nebo romány, ale národohospodářská studie je zřejmě světovým unikátem. Je to kniha i dnes zajímavá a poučná tím, jak podrobně popisuje finanční a měnové poměry před první světovou válkou v Rakousko-Uhersku, v Anglii, ve Francii a v Rusku. Když se Rašín v červenci 1917 po amnestii vrátil slavně do Prahy, pustil se znovu do náročné tvůrčí práce. Tehdy už bylo zřejmé, že válka skončí, že vznikne samostatný český stát, zřejmě ve spojení se Slovenskem. A Rašín při důvěrných schůzkách se svými stejně nadšenými přáteli Prajzem, Pospíšilem, Horáčkem, Šajnerem, Pimperem a dalšími připravoval jeho ekonomické a správní uspořádání. Počátkem listopadu vznikla první revoluční vláda v čele s premiérem Karlem Kramářem. Počítalo se s tím, že Rašín převezme ministerstvo vnitra. Ten však trval na tom, že chce řídit finance a měnu že právě to bude oblast nejdůležitější pro budování nového státu a že se na to důkladně připravoval. Tak se nakonec i stalo a tehdy Rašín započal své velké dílo. Úkolem číslo jedna bylo osamostatnit peněžní oběh a izolovat ho od chaosu a rozvratu v sousedních zemích. Jako ministr financí, protože ještě nebyla standardní emisní banka, vzal do rukou řízení peněžního oběhu a celé měnové politiky připravil a do detailů zorganizoval svou proslulou měnovou reformu. Na 25. února 1919 svolal nečekaně zasedání vlády a hned po něm noční zasedání národního schromáždění a postavil všechny před hotovou věc. Na zítří byla vojskem obsazena celá hranice Československa. Znemožněn jakýkoliv vstyk s cizinou a během týdne od 3. do 9. března 1919 bylo provedeno osamostatnění peněžního oběhu pověstným kolkováním poloviny rakousko-uherských bankovek. Na druhou polovinu byly vydány jednoprocentní státní obligace. Tak vznikla československá koruna. Druhým neméně vážným problémem bylo řízení peněžního oběhu, lépe řečeno otázka koncepce měnové politiky Nového Československa. Rašínovou základní ideou, cílem nebo spíše vizí, bylo zvyšovat kupní sílu nové koruny a tím částečně vykompenzovat válečné inflační znehodnocení. Dát prostě československým penězům, pokud možno, jejich předválečnou úroveň, a to jak v jejich vnitřní kupní síle, v cenové hladině, tak ve vnější kupní síle. V kurzu koruny na devizovém trhu. Byla to tvrdá deflační koncepce. Právě k tomu směřovala restrikce oběživa při kolkování a později dávka z majetku a z přírůstku majetku. Rašín dokonce považoval tyto dávky za korunu své reformní politiky. Cizina nad počítáním československé vlády nevycházela z úžasu. Jak to, že se té neznámé vládě neznámých lidí tak daří, když kolem přetrvává poválečný rozvrat? Na československou korunu se spekulovalo, Československé peníze se staly oblíbeným předmětem rozsáhlých falzifikací. Vždyť v Německu se při měnové reformě v roce 1923 zaváděla nová marka za 1 bilion dosavadních. V Rakousku se v roce 1924 zaváděl nový šiling za 10 000 rakousko-uherských korun. A to Raší neřídil finance a měnu pouze 8 měsíců. Kramářova vláda totiž podala v červnu 1919 po obecních volbách, které skončily výrazným politickým posunem doleva, demisi. Znovu byl povolán do funkce ministra financí o tři roky později, v listopadu 1922, Když se politické poměry po parlamentních volbách změnily. Rašín zůstal věrný své základní měnové koncepci – zhodnocovat korunu. Nechtěl od ní ustoupit, On i jeho nástupci setrvali na deflačním postupu a podpořili jeho provádění i náročnou kurzovou politikou. Byl to však velmi nákladný postup. Zdroje na její provádění museli zajistit hned dva devizové úvěry, britský a americký. Denně se sledoval vývoj kurzu koruny na burze v Curychu. Výsledek byl překvapující. Koncepce se ukázala jako zdařilá. Ekonomika se dostala do silného deflačního tlaku. Vnitřní cenová hladina klesala, stoupal kurz koruny. Nová československá měna se zhodnocovala. V tehdejší Evropě to byl unikátní jev. Rašín ve svém úsilí o korunu s vysokou kupní silou jasně vítězil. Objevily se však i nežádoucí průvodní jevy a už po Rašínově smrti negativa převážila. Zvyšování kurzu koruny podlomilo export, posléze i výrobu. Krachovaly podniky a banky. Přišly i vládní sanace. Vláda na jaře 1925 rozhodla o ukončení deflační politiky a o přechodu k politice měnové stabilizace. Rašínova měnová a finanční politika byla tedy náročná, tvrdá a nekompromisní. Věděl, že její realizace bude spojena s požadavky na skromnost, na šetrnost, že tlak na snižování výrobních nákladů a tlak na vyrovnanost státního rozpočtu bude spojen s výdajovými škrty, s odmítáním všeho co není naléhavé a co může počkat. Byl pověstný svou osobní skromností a šetrností. A to prosazoval jako minister financí i do vládních financí. Byl neoblomný, neústupný. Pověstný svým heslem pracovat a šetřit. Udělal si tím mnoho nepřátel, dokonce i v kruzích politicky mu velmi blízkých, když zejména na sjezdu legionářů v Pardubicích odmítli jejich požadavky a vyjádřil svůj názor kategorickým výrokem, za práci pro vlast se neplatí. Situace se pro Rašína politicky vyhrotila krátce po druhém nástupu do funkce ministra financí v listopadu 1922, kdy vláda přijímala řadu úsporných opatření, která byla předmětem laciné, zejména politické kritiky. A hlavním terčem této kritiky, jakým si hromosvodem na všechny potíže se stal právě Alois Rašín. Útoky nakonec vyústily v zákeřní atentát. Dnes jsme ve zcela jiné situaci, než jaká byla před staletím, když se budovaly základy nového státu. Finanční a měnová politika je charakterizována úsilím o zvládnutí inflace, snahou přibrzdit zvyšování kurzu koruny, překonat deficit v zahraničním obchodu, snížit veřejné zadlužení, tedy opačné starosti než zarašína. I přes tuto rozdílnou situaci však Rašin zůstává jako státník příkladem svou obdivuhodnou koncepčností. Rozhodující orientací v hospodářské politice mu byla tvorba domácího investičního kapitálu. A to jak při rozhodování o užití finančních zdrojů bank, podniků a vlády, tak při rozhodování o peněžních příjmech v domácnostech, zda preferovat spotřebu nebo více spořit a přispět tak k přímému financování a podpoře ekonomického růstu. Jistě by odmítal takovou hospodářskou politiku, která podlamuje zájem na spořivosti, nebo která se spolehá hlavně na příjmy z privatizace státního majetku, nebo by k ní byl velmi kritický. Stále platí jeho slova, když 25. února 1919 vysvětloval poslancům svou tvrdou finanční politiku. My nesmíme šetřit jenom ve státě, ale musíme šetřit vůbec. Musíme šetřit a vyrábět. Jiné pomoci nám není. Jinak ta naše koruna bude stejně devalvována, jako byla ta stará rakouská.